Exato. Última esforço. Judai na misra de manite só ima. Não te demonstrar em nas. Do poválečných let, kdy vykázal náš starý dobrý před. Náš hodný trýtel za kopo si dal a píseň vodnou tiše zabroukal. Do stína měl se čerem i Prahy, snad potkám za slovo snou zrádí. Katarzyna uraci, a široko nadamo po pracy. Ja se vrací, myší vlastní sám, nevím, co s Vyškem v pleci dělat mám. Už dlouhé bydlo štěti náš, pan Vyšek pustil z okna květi náš. Když si představím, že pak bude moci každý člověk, kdykoliv a sám,
Propět rán do hlavy. Co bude moc každý člověk? Nevím, teď nikdy se končí. No to jsme se tam moc nedozvěděli. Asi jsem nevyhrabal ze zvonice všechny. Ale máme přece návod, jak vyhnat těžka zkracovat. Taky víme, že to došlo bylo. Jenomže nemáme ponětí, kde je mu konec. Je tady klubové rychlý šípu. Máme to snad napsané na dneš. Vy tady píšete o tom, co se děje ve stínadle, Janu Kreskačovi a jeho Ježku v kleci. Nám se to nelíbí. Můžeme si psát, co chceme. Nemůžete, zakazujeme vám to. A co když se vás nebudeme zvát? Ať vám je samo nebudnosti vám. Kdo znamená si to? Vždycky jo, pana Kazmu se poslal. Nevíš, Jarko, proč mi chtěl, abychom se sešli? Nevím. Všichni? Vítko, na mě jsi zapomněl. Nezapomněl tě, Bene. Ty jsi nám dnes pomohla nepůjde. Já? Proč? Protože jsi tam byl včera, Červená. Tak vy si myslíte, že se... Já jsem jenom... Dobře, nebo překážet. Červenáčku! Měli jsme v klubovní zrádce. Červenáček byl včera na vlastní vyzvestí nebe. Viděli jsme o tom s Jarkou. A druhý den měl zbírat zprávy, o které jsme věděli jenom my. To je pravda. Draž to nemohl psat ani s Tantom, ani z deníku. Jediná možnost tady zbývá, že nikdo z nás zprávy dozbírat do nás. Slibme si, jdeme čtyři samozřejmě. A zítra se vydáme do sebe. A kde bych ji asi vzala, vidíš? Vypadám na to, že mám vodu. The country boys go crazy. Don't try so about it. The country girls are way over the moon. It's like all the boys in this summer. And dancing and riding circles, holding head in two. Don't fight about it. Country boys.
country boys go easy, don't think twice about it. The country boys make me excited. The country girls go easy, the country boys go easy, don't think twice about it. The country girls send me over the moon. Know they're shaking, they're mixing and cupcaking like they always do. The cats, the dogs are chasing, are smiling as they're racing, 'cause they have some clue. 'Cause they know there's never harm trying. Because they know always right on cue. No, no, no. The country girls go easy, the country boys go easy, don't think twice about it. Go hraju. Přece nevyhraje někdo, kdo si tady kupuje. Všichni vonty. No, uvidí. Ne, vyhraje ten, kdo je schopnější a lepší. Tak jdeme na radu. Žlutá je barva naše. Nevyzradíme nic, co víme. Naše růst chrání nás. Zahajují zápas velké růsty. První kolo zápasu je zápas chytrosti. Zápas chytrosti dopadl vítězstvím pro osmu. A teď přijde zápas, mě vyhraju já. Náhoda. To je neuvěřitelné. Vy máte stejné objevy. To není možné, to bylo moje testy. Jak vidíš, nebylo. O vítězí tedy rozhodne los. A co kdyby jeden z nás nepřipravil ještě jednu věc? Ty máš ještě něco připraveného? Ano mám. Mám způsob, jakým Jan Pleskač udělal Liška z klece. Tak nám jich řekni. Když natočíme jistý ústavní. Či nevěřím. Dokaž to. Já to nechám, no takhle otočím. Otočím, hrám za další uhni. Tak, panenka, nemám. Otočím. Za další hrám. Letadlo, příšerko, zpátky, rozkrivě!
otočím. A hraju dál. Jo. Do. Míč, křišerko zpátky do skříně. Zdobla? Káťo, to jste koukali. Ne, nic nemám, nic. Dál otočím, kušuj. Kdo jste koukali? Zaraši, pomeral po stojičku, zaraši. Spadla mi kartička. Jožko, můj oči, co budeme dělat? Nevadí, hej, na. Do tuhle. Panenka, nic, otočím. Máš tam, hoď. Aha, tak tady. Zaraši, postavičku. Počkej, daj tady. Panenka tady, nej, kouzla. Vezká panenku, takže ji máš do dostačku. Ale já hrám za 4 hráče. Ale ne, ty jsi otočila panenka, já tady mám panenku. Jo, ale hrám za tohle hráče. No to vrova. Nemám, otačím. Hrám za dalšího. Nic. Míč, zase nic, uhní. To je kudla. Zase nic, fuj. Panenka bude. Ponožka. Ludzko. Nic. Ludzko. Víš taky mohli. Je panenka, slupím. Přišelka zpátky do skříně. Panenka je tady. Panenka, ale to patří. Mervidek, uhni. Mervidek, mervidek, mervidek. Já jsem nejkračší vlastně dělá. Ne, já vodačím. Panenka, panenka, panenka. Přišelka zpátky do skříně. Hrajeme dál. Hrám pokračuje, to má pílový. Kubínek vím. Tady. Ne. Ale stojíte právě na její poštice. Mrdvídek, mrdvídek, mrdvídek. Přiš jako zpátky skříně. Balonek je někde tady. Já už to chápu. To je balonek. Ty smrade malej. Přiš jako zpátky skříně. Mrdvíde tady. Vy když to děláš, no. Běžte všichni, proč znerazujete mě. Bude tady na přijde podívat na. Tady. Přišerka zpátky do skříně. Mervídek byl tady někde. Tady. Přišerka zpátky do skříně. Hrajeme dál. Bubínek. Vy mě platete. Přišerka zpátky do skříně. No tohle bylo hnedka podle mě. Přišelka zpátky do skříně! Hrajeme dál! Míč bude! Přišelka zpátky do skříně! Přišelka zpátky do skříně! Hrajeme dál, zkušuj. Padá to tady. Přišelka zpátky do skříně. Přišelka zpátky do skříně. Ne, nechcu. Přišelka zpátky do skříně. Poslední karta. Materiální souboj. Jedu Kačenka. Kačenka, přišelka zpátky do skříně. Hráči nevyhrál. Hráči nevyhrál. Nevadí. Přišelka zpátky do skříně. Hráč dva vyhrál. Přišelka zpátky do skříně. Hráč tři vyhrává. Přišelka zpátky do skříně. Hráč čtyři vyhrál. A co teď? Já jsem vyhrála. Káťo. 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 Já vyhrála. Káťo. They sing around the garden, and I would
trying. Because they know you can be always right on cue. The country girls go easy. The country boys go easy. Don't stress about it. The country boys make me excited. The country girls go easy. The country boys go easy. Don't stress about it. Send me over the moon. They really know they're shaking. They're mixing and cupcaking like they always do. The cats, the ducks are chasing, are smiling as they're racing. Cause they have some clue. They know there's never harm in trying. Because they know you can't be always right on cue. Right on cue. No, no, no. The country girls go easy. The country boys go easy. Don't think twice about it. The country boys make me excited. The country girls go easy. The country boys go easy. Don't think twice about it. The country girls send me over the moon. It's like I'm a person beast I know. And dancing right in circus hall. Then attitude. Some selection based on the primal dress.